Tajvanskému HTC se dlouhá léta spíše nedaří. Nám se však do rukou dostalo zařízení, kterým jakoby výrobce říkal, že se rozhodně nevzdává a dost možná se s modelem U11 nadochuje k největšímu tlaku na konkurenci. Pod nějak uchvatným názvem se skrývá aktuální vlajková loď, která má špičkový displej, hardware, prostředí, slušný fotoaparát, zvýšenou odolnost a jeden bonus navíc. A nyní se podržte. Výrobce na českém trhu nastavil rozumnou cenu. Na první dojem novinka rozhodně nevsází, neboť černá a lesklá varianta je pěkná pouze do chvíle, než ji prvně chytíte do ruky. Je neuvěřitelným magnetem na otisky prstů a v krabičce přibalený čistící hadřík bude v permanentní zátěži. Řešením je například stříbrná verze, kterou vidíte na videu. Vypadá mnohem lépe a otisky na ní nejsou tolik patrné. Výrobce použil osvědčený design, který jsme již letos viděli u modelů U Ultra a U Play. Oblé boky padnou příjemně do ruky. Na druhou stranu je telefon poměrně dost kluzký a při chvilce nepozornosti vám může vyklouznout z ruky. O ochranu se stará také plastový kryt, který vám výrobce rovněž zabalil spolu s telefonem. Ten chrání jen zadní stranu a rohy zařízení. Bylo však použito velmi laciného plastu, který se poškrábe během jednoho dne nošení v kapse u kalhot. Po pár dnech tak spíše než ochranářskou funkci plní roli jízdícího doplňku a zřejmě jej nebudete dále využívat. Rozměrově je telefon běžně velký jako podobná konkurence. Potěší malá tloušťka či hmotnost pod 170 gramy. Nářky na velké rámečky kolem displeje bychom rozhodně slyšet neměli. Veškerý prostor je totiž využit. Nad displejem reproduktorem či čidly, pod displejem senzorovými tlačítky. Krajní tlačítka jsou podsvětlená, ve středovém je skryta čtečka otisků prstů, která funguje zcela bezchybně, což chválíme. Stále nám je trochu vadí nesouměrné umístění kláves a hodila by se možnost z ty klávesu zpět prohodit k pravé straně. Slova chvály máme i ke klávesám na pravém boku. Jsou v ideální výšce a pohodlně se tisknou. Na těle zařízení naleznete pouze jediný konektor. Je jim USB-C, skrze který telefon nabijete a případně i posloucháte hudbu. Klasický 3,5 mm jack, který chybí. Naštěstí HTC konečně dodává také redukci a můžete si zapojit i svá vlastní sluchátka. Doporučujeme však spíše sáhnout po dodávaných špuntech. Mají totiž funkci aktivního potlačení okolního hluku a díky funkci U-Sonic dokáží zvukový profil přizpůsobit přesně na míru vašim uším. Osobně jsem však rozdíl před a po nastavení bohužel nepostřehl. Zvuková stránka ležela HTC vždy na srdci a tak klade důraz i na hlasitou reprodukci. Pro tyto účely jsou k dispozici dva reproduktory Boom Sound. Jeden na spodní hraně, druhý nad displejem. Zvuk zdaleka není tak skvělý, jako ještě za rok modelu One M9, který měl reproduktory na čelní straně. Přesto můžeme kvalitu zvuku z HTC U11 zařadit mezi současnou špičku. Zvuk je opravdu hlasitý s jasně patrným důrazem na hloubky. Navraťme se na čelní stranu k displeji. Ten je na dnešní poměry tradiční, má 5,5 palcovou úhlopříčku a díky Quad HD rozlišení skvělou jemnost. Můžete si doladit teplotu barev či jas, který má široký rozsah a vyhovuje za všech podmínek. Informace z displeje jsou tak čitelné na slunci i z ostrých úhlů. O ochranu se pak stará nejnovější sklíčko Gorilla Glass 5. HTC se konečně připojuje k předním výrobcům a svůj vlajkový model řádně utěsnilo. Na mysli máme samozřejmě zvýšenou odolnost. Model U11 plní certifikaci IP67 a přežije tak až půlhodinové ponoření metr pod hladinu. Odolá také prachu. Vynechat rozhodně nemůžeme úvodem zmíněný trumf zařízení, kterým je funkce Edge Sense. Právě za ní se skrývá ono mačkání, na které HTC tak láká. Potřebné nastavení můžete provést hned při úvodním zapnutí, ale i kdykoliv později. Jak to ale celé funguje? Telefon jednoduše v ruce více stiskněte. Zpětná vazba je vizuální na displeji a případně i vibrační. Nastavit si můžete akci pro krátký stisk, například spuštění jakékoliv aplikace. Stejným způsobem lze v prostředí fotoaparátu pořídit snímek. Další aplikace či akci můžete přiřadit dlouhému zmáčknutí. Postupem času budou přibývat aplikace, které budou funkci Edge Sense podporovat. Současně platí, že si nastavíte i intenzitu vašeho stisku tak, aby se vám funkce pohodlně ovládala. Po stránce výkonu se nemusíte ničeho obávat. HTC novinku osadilo moderním procesorem Snapdragon 835 a 4 GB operační pamětí, ze které je takřka polovina stále volná. Výkonu má telefon doslova na rozdávání a zahrajete si jakoukoliv náročnou aktuální hru. Budete mít na vše i dostatek místa, a to díky 64 GB paměti. Po prvním zapnutí pro uživatele zbývá téměř 54 GB místa. Prostor můžete navíc nadále rozšířit vložením paměťové karty. Na český trh se dostane i verze s podporou dvou nanosim karet, u které však sekundární slot lze využít pro paměťovou kartu. HTC neponechává nic náhodě ani v prostředí, kde je nasazen nejnovější Android 7.1.1 Nougat a lehká nadstavba výrobce bez zbytečností a aplikací navíc. Vše funguje naprosto skvěle a svižně. Takto bychom si představovali každý smartphone. Nechybí však hluboké možnosti úprav, jejíž vrcholem je režim Freestyle Layouts, kde si můžete zvolit i vlastní ikonky a vše si poskládat dle vašeho gusta.
HTC nadále tlačí svého asistenta HTC Sense Companion, který se vás postupně snaží poznávat a radit vám v různých situacích. V praxi to však stále zatím příliš nefunguje. Velká očekávání jsou vkládána do fotoaparátu. Je sice v úzovkách jen jeden, avšak má 12 megapixelů, optickou stabilizaci obrazu, výbornou světelnost a navíc je bleskově rychlý. Prostředí je velice přehledné a překypující nastavením. Nechybí manuální režim či různé speciální režimy, kterými můžete své fotovýtvory ozvášnit. Kvalita fotografií patří rozhodně k tomu lepšímu. Se snímky budete spokojeni nejen ve dne, ale i v noci. Třeba i díky dvoutónovému LED-diodovému blesku. Při větším přiblížení si však občas lze povšimnout mírně rozmazaných rohů. I přesto však bude nové HTC U11 málo kdo kritizovat kvůli fotoaparátu. Na těle telefonu dále najdete 4 mikrofonů, díky čemuž můžete nahrávat 4K videa s prostorovým zvukem a 30 snímky za vteřinu. Nechybí také možnost záznamu Full HD videí s 60 snímky za vteřinu či zpomalené záběry se 120 snímky za vteřinu stále ve Full HD rozlišení. Výsledné záběry jsou opravdu velmi kvalitní. Těšit se můžete také na kvalitní selfies. Čelní kamerka nabízí 16 megapixelové rozlišení a výsledky jsou opravdu velmi slušné. Nové HTC U11 je takřka po všech stránkách povedeným telefonem. Pokud opomeneme design, který je značně subjektivní a překousnete nevzhledné otisky prstů, získáte zařízení, které uspokojí i ty nejvyšší nároky. Má kvalitní displej, skvěle hraje, nebude vás omezovat výkonem a prostředí běhá přesně tak, jak potřebujete. Fotoaparát patří k tomu lepšímu, co dnes v telefonu můžete mít, a pokud už nám něco chybí, je to například bezdrátové nabíjení nebo 3,5 mm jack konektor, jehož odstranění považujeme za unáhlené. I přesto, že se HTC hodně snaží, ani konkurence nespí a kolem hranice 20 000 korun, za kolik si nové U11 můžete pořídit, je nebezpečně živo. Nabízí se například z brusu nová Xperia XZ Premium se speciálním zpomaleným videem a nekompromisní výbavou. Prodává se za obdobnou cenu a rozhodovat budou malé detaily či sympatie ke značce. Ve hře je také Samsung Galaxy S8, který je sice o něco dražší, ale může budit dojem hodnotnějšího telefonu díky zakřivenému a většímu displeji. Výbava je obohacena i o bezdrátové nabíjení, což se může hodit. Cena je pak vyšší zhruba o 2000 korun. Sáhnout můžete také po iPhone 7 Plus, který je alternativou s prostředím iOS. V jeho případě si však za verzi s pouze 32 GB pamětí připlatíte více než 4000 korun a to již není úplně málo. HTC U11 má tak rozhodně šanci se prosadit. Jen musí přesvědčit uživatele, že tentokrát má opravdu velmi dobře vybavený telefon s rozumně nastavenou cenou.